Měl být všech pořádku a připraveno ke startu. V úvodnosti cena žoky klubu České republiky byl ostartován. Kdo má se ujímat nepadnostní uvěžku Drtina, dále je tam Berta, následuje trojice Exchange Schmidt a mezi nimi Rabbit Percy, Azalea, Victoria Regina, Mikroklír a pole uzavírá Čašluška. Takže Gio Mar, žokem Zuzanou Vokálkovou, zavede pole koní na protilehlou rovinu na vedoucí pozici. Od dvě délky zpět potom dvojice Perta na bariéře, zevnějšku Drtina. Drtina na úrovni druhého koně. Dále potom Rabbit Percy, Nit a Exchange. Je ta první polovina, dále potom následuje Azalea, Victoria Regina, mírně ztrácí dvojice Mikrovnír a Častuška. Častuška prožívá dnes debit na dostivé dráze. Geomar a kasi proti Lederovinky stále vedení s nástupem Goudelek, Perka na druhém místě, Exchange, dále Drtina. Následuje Rabbit Percy, Victoria Regina se v tuto chvíli posouvá na čtvrté místo, odsouvá respektive na páté místo. Nit, Azalea a se ztrátou potom Mikroplír a Čašluška. Zhruba v polovině oblouku před celou rovinou ve vedení v tuto chvíli Perta. Perta a Ioma na druhém místě. Perta točí jako pravý do prostoru cílové roviny, poslední zhruba 250 metrů. Perta při bariéře ještě Exchange má pěkný závěr. Ioma se propadá na třetí pozici dále. Rabbit Percy a Drtina následuje Nit, Victoria Regina, Azalea a dvojice Mikroplír Čašluška. Veselých 200 metrů před cílem Perta, ale Exchange má pěkný závěr. A Martina Hanoková se snaží ještě zatočit na vedoucí okoně, ale pravděpodobně hodně potlačit na bydor, jako nechcela Perta. Skutečně pravdu Ioma na druhé místo, Exchange na třetí místě, pak je to hlava, Drtina a Rabbit Percy dále.